posílá na let druhou přeslavkou sestavu s Hovorkou, s Dragounem Hluchým. Tam Toman a Lepin v obraně. Teď tedy Marek Pin zvolil neuvěřitelně drzou rozehrávku přes vlastní branku. To nečeká nikdo, to jsem ještě neviděl. Musím říct, já už jsem to odehrál dřív, ale takovouhle rozehrávku od golmana na uvěření. To se jen tak nevidí. To už snad může přebít jenom gól, který by takhle vstřelil. Ale musí proti Hluché Horáně na kolena. Tady vidíš, co dělá psychika u golmanu a vůbec u hráčů.